Jarní blokové čištění města bylo zahájeno a opět se potýká se starými problémy. Přestože termín úklidu je v ulicích předem oznámen dopravním značením, stále se najdou řidiči, kteří nepřeparkují a v den úklidu brání důkladnému vyčištění ulice, bohužel ke škodě nás všech. Pracovníci technických služeb se snaží ručně obmést takové vozidlo, ale samozřejmě pod autem smetí zůstává a při prvním závanu větru se prach rozvíří všude kolem. Prach je přitom velice nebezpečnou škodlivinou pro naše zdraví. Po každém průjezdu automobilu vznikají rozmělňováním většího prachu na okraji vozovky drobné prachové částice, pouhým okem neviditelné, které se volně vznáší v ovzduší a při vdechnutí se zachycují v plicích. Způsobují alergie, astmata a další zdravotní obtíže, navíc na sebe mohou vázat karcinogenní látky. Odborníci varují, kdyby lidé více věděli o nebezpečí prachu v ovzduší, požadovali by velmi častý a pravidelný úklid vozovek i chodníků, a to přímo umytí, nejlépe za pomoci ekologických čistících prostředků. Prosíme tedy znovu všechny řidičky a řidiče, aby pečlivě sledovali termíny úklidu ulic a v den čištění přeparkovali, aby umožnili důkladné zametení. Pouhou ohleduplností můžeme velice přispět k čistšímu ovzduší v celém městě, ke zdravějšímu prostředí pro nás i naše děti.